Navrhovatelka se zamilovala do svého muže, když jí před 13 lety okouzlil romantickým plánem zbavit se moderních technologií a konzumního způsobu života. Odstěhovali se tedy na samotu, kde dlouhé roky žili i s dnes 12-letým synem Vítkem. Sen se pro ni změnil v neřešitelný problém ve chvíli, kdy Vítek vážně onemocněl a manžel ho odmítl pustit k lékaři. A tak je Žaneta tady. Doufá, že to soudce Alexandr dá odpůrci za povinnost. Má totiž o syna opravdový strach. Zahajuji jednání Žanety Skrovné proti Karlovi Skrovnému v právní věci ohrožování výchovy dítěte dle ustanovení paragrafu 201 odstavce 1 písmena D trestního zákona. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Trvám. Ano, dobrá, prosím. Posaďte se. Navrhovatelka to v životě neměla lehké. Jako 5leté jí zemřela maminka a tatínek, přestože byl hodný, neměl moc talentu k výchově. Když Žaneta poznala Karla, byla šťastná, že konečně našla někoho, kdo jí dá v životě směr a přijala ho za svůj. 13 let byla ochotná žít bez elektřiny a chodit pro vodu do studny a zřejmě by to dělala i dál. Nebýt strachu o syna, se kterým se evidentně děje něco moc špatného, na co už bylinky nestačí. Já o tom vůbec nebudu diskutovat. Žena se má starat o domácnost a být doma. Vykradla se v noci jako zloděj, tím ztratila veškerý můj respekt. Syna už nikdy neuvidí. Příroda sama rozhodne, co je pro mého syna nejlepší, jestli se uzdraví nebo ne. K žádnému předepišovači léku ho nepošlu. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podanou žalobou nesouhlasíte? No, určitě nesouhlasím, tahle ta ženská už mého syna nikdy neuvidí a k žádnému doktorovi ho rozhodně nepošlu. Odmítáte žalobu za ohrožení výchovy? To je jako, že ohrožuji vlastního syna, a to je nesmysl. A dělám pro něho všechno to nejlepší, co můžu. Dobře, posaďte se. Karel Skrovný má něco, co většina lidí nemůže říct. Tedy vše, co kdy chtěl. Zařídil si život přesně podle toho, o čem snil a o čem je přesvědčený. Nedělá nic, co by považoval za zbytečné nebo hloupé. Že se Žaneta rozhodla opustit ráj, který pro ni vybudoval, ho velice zranilo. Nikdy jí to neodpustí a už ji nikdy nepřijme zpět. A tento návrh považuje hned za druhou zradu v řadě. On by nikdy v životě synovi nijak neublížil, ani ho nezanedbával. Naopak, kluk od něj získává víc, než co kdy pozná většina dětí. On, Karel, je... Já ani nevím, jak ho popsat. Je velice svérázný člověk a já si ho velice vážím. Na druhou stranu bojím se s ním diskutovat o tom sama. Já hlavně chci, aby se na syna podíval lékař. A udělám pro to cokoliv. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste žalobu. Vážený pane předsedo, má mandantka uzavřela manželství se zde přítomným panem odpůrcem před 13 lety a z jejich svazku vzešel syn Vítězlav Skrovný. Rodina společně žila na samotě v Krušných horách, odkud má klientka odešla ve chvíli, kdy se začala bát o synovo zdraví a vyhledala právní pomoc. 12-letý Vítek má už několik měsíců vážné zdravotní potíže. Hubne, je mu neustále nevolno, je náchylný na modřiny, má bolesti a je tím ovlivněn i jeho psychický stav, protože se takto trápí už poměrně dlouhou dobu. Odpůrce však naléhání manželky na lékařské vyšetření syna vytrvale odmítá, jak tady vlastně před chvílí i sám dal najevo. Má mandantka má tudíž vážné obavy o život nezletilého a proto odpůrce žaluje za ohrožování výchovy. Opodstatněnost žaloby opíráme i o skutečnost, že soudní jednání muselo být již několikrát odloženo pro nepřítomnost pana odpůrce, který byl tentokrát předveden na soudní příkaz. Děkuji. Dobrá. Paní navrhovatelko, postavte se. Jak vypadaly vaše rodinné životní podmínky, myslím tím příjmy a bydlení? On, manžel, má nějaký základní pasivní příjem. Jmenuje se to tak, viď? Co pamatuješ, no, mám, no. Jo. Jaký pasivní příjem, paní navrhovatelko? No, on má, manžel, někam zainvestováno
a chodí si jednou za měsíc za to pro peníze na poštu. Aha. Chodila jste vy, paní navrhovatelko, nebo pan odpůrce do zaměstnání? Ne, to ne. My s manželem, teda manžel má pozemek a tam pěstuje zeleninu, má tam ovocné stromy, zvířata. My vlastně nic z vnějšího světa... Já mám ten pozemek a už tě nikdy nevezmu zpátky domů, jako na to zapomeň. Ale Karle, prosím tě, mě jde jenom o zdraví našeho syna. Já bych ráda, aby se na něj podíval lékař. Mm-hmm. Paní navrhovatelko, vy jste tedy žili, dá se to tak říct, samostatným stylem života, ano? Ano. Já jsem nikam sama nechodila, bez manžela. Jezdila jsem jenom s ním, nebo jsme byli doma. Víte, tohle to je pro mě hrozné. Hrozné. Jak to myslíte, paní navrhovatelko? Já jsem několik let už sama nikde nebyla. Uh-huh. A tuhle cestu, tohle všechno jsem udělala pro Vítka, pro jeho zdraví, aby jsem ho zachránila. A je to pro mě děsivé být takhle mezi lidmi. My jsme chodili třeba do lesa na houby, ale ne do města. A v městě jsem nebyla sama několik let. No a jak jste chtěla synovi zajistit péči, paní navrhovatelko? Já jsem šla nejdřív do nemocnice, tam jsem se zeptala, jestli by ho přijali, a oni řekli, ať ho samozřejmě přivedu. Ale když jsem se vrátila domů, tak manžel přede mnou syna už schoval. A od té doby jsem ho neviděla. Si nezasloužíš ho už vidět, že? Utekla si. Ale tak... Karle, teď je to můj syn. Tvůj syn už to není, je to můj syn jenom. Teď je to můj syn zrovna tak jako tvůj. Já jenom chci, aby se na něj podíval jednou doktor, to je všechno. Paní navrhovatelko. Ano. Byl váš syn někdy u pediatra, nebo alespoň u nějakého doktora? Ne, to nebyl. Já totiž, totiž manžel doktoru moc nevěří. Mm-hmm. Takže váš syn například nemá žádné očkování, nikdy nebyl v nemocnici, nevíte, nebo neví se, jaký je jeho celkový stav? Ne, mně to vlastně doteďka nepřišlo divné, přišlo mi to v pořádku. Až teď. Teď mi připadá, že bych s tím něco měla udělat. A proč až teď, paní navrhovatelko? No, on Vítek byl vždycky zdravé dítě. Byl s náma venku. Veselý, nic mu nescházelo. Ale teď je bledý jako stěna. Zhubnul spoustu kil a nedojde ani sám. Dobrá, takže to vás přimělo, tedy, že vás přerušuji, změnit názor, ano? Ano, ano. Mám o něj velikánský strach. Dobrá, a jak jste to popisovala, jak vypadá váš syn? Jak dlouho ten... stav trvá? Několik měsíců. A místo, aby se to zlepšilo, tak je to čím dál tím horší. A pomáhala jste mu nějakým způsobem? Ano. Já jsem se snažila, jak jsem mohla, co mi radil manžel. Já jsem seděla jsem u něj celé noci, větrala jsem mu v pokoji, vodila jsem ho na sluníčko, vařila jsem mu bylinky. Ale bylo to čím dál tím horší. Mám strašný strach, aby se synovi něco nestalo. Dobře, mně to prozatím stačí, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste vaše vyjádření k žalobě. Ano, děkuji, pane soudce. Můj klient je skvělý otec a velmi svědomitý muž, který se snaží udělat maximum pro to, aby on a také jeho rodina žili správně a především zdravě. Vlastníma rukama na samotě postavil stavbu, kde rodina žije, zřídil si dostatečně velkou zahradu pro všechny základní potraviny a sehnal i dvě krávy, několik ovcí, drůbež a také pěstuje králíky. Takže jsou zcela soběstační a s touto produkcí si vystačí. Odpůrce si stojí za svým názorem, že žije zdravým způsobem života a navíc se snaží šetřit planetu, na které by mělo záležet nám všem. Jeho syn je sice v současné době nemocný, ale situace se vyřeší stejně jako každé jiné nachlazení předtím. A to díky přírodě a lásce rodiny. Navrhovatelka mého klienta opustila a teď mu chce dělat problémy. Nevíme, co za jejím rozhodnutím stojí. Podle našeho názoru zatím může být nevěra a pokus získat syna do péče. Žádáme proto zamítnutí návrhu jako zcela nedůvodného. Děkuji. Dobrá. Pane odpůrce, postavte se. Vy jste nebyl zrovna ochoten dorazit k soudu. Museli jsme
dvakrát odložit jednání a dnes jste byl tedy předveden. Můžete nám říci proč? No, protože já se musím starat o pozemek, o zvířata, nemám čas tady na takové věci. Nemáte čas na takové věci, ale doufám, že chápete, že proti vám byla vznesena dosti závažná žaloba. No, to chápu, ale tady ona je husa hloupá. Jako o mého syna je postaráno velmi dobře. A... víte o našeho syna, o jeho zdraví. To aspoň není... jednou bys ho mohl dovolit dát doktorovi. To není už tvůj syn, se zovzdal, jak si utekla. Je to můj syn, je to můj syn zrovna tak jako tvůj. Jenom vás přeruším. Poprosím vás, nebo požádám vás spíše, abyste neurážel paní navrhovatelku a neoznačoval jí tím způsobem, jak jste to udělal před malou chvilkou. Je to možné? Jinak budu nucen vám udělit pořádkovou pokutu. Za prvé je to žena a za druhé je to u soudu paní navrhovatelka, ano? Pro mě to žádná navrhovatelka není, je to... Je to pro vás paní navrhovatelka, protože jste u soudu. A chovejte se laskavě podle toho. Tady platí trošku jiná pravidla než mimo soudní síň. Budete no si na to muset zvyknout. Právě proto v tomhle systému nechci žít, že tady oráte s normálníma lidma, jak chcete. No, manžel je velmi své. Já vás jenom varuji, že pokud by se mělo opakovat to, co jste před chvílí řekl, tak vám udělím pořádkovou pokutu, popřípadně vás nechám vyvést ze soudní síně. A asi si domyslíte, jaké to bude mít pro vás potom následky. Tak, kde se nyní nachází váš společný syn? Našeho syna je velmi dobře postarané a kde je, to neřeknu. Kde je, budete nucen říci. Vy jste u soudu, já vám to znovu opakuji. A to, že tvrdíte, že je to pouze váš syn, je naprostý nesmysl, vy to jistě dobře víte. Je to tím, že utekla, tak se ho vzdala. Je to jenom já jsem syn, se ho nevzdala, já jsem mu jenom je to jeho matka, pokud vám to nedošlo, pane odpůrce. A odpovídejte opravdu pouze na moje otázky. Takže kde se nachází váš syn? Jak jsem řekl, je o něho dobře postarané a kde je, vám neřeknu. O tom asi pochybuji, když zhubnou zkoušku. Dobrá, neřeknete nám to z jakého důvodu? Protože nechci, aby o něm ona cokoliv věděla a rozhodovala. Nezaslouží si to. Je to jenom můj syn a ona už není jeho matka. Já jsem jeho matka. Teď bude o život, Karle. Utekla si, tím se zovzdala. Ty jsi úplně zabedněnej v těch svých názorech. No, tahle ta... Já si pro našeho syna jenom ty nejlepší, ty jsi opustila, já se o něho starám. Dobrá, klid. Oči, Karle. Klid, prosím. Tahle debata zdá se zatím nikam nevede, uvidíme, jak to bude pokračovat. Nicméně mně to stačí. Zůstaňte stát, zůstaňte stát. Pane právní zástupce, navrhovatelky, nyní můžete pokládat otázky panu odpůrci. Děkuji. Vy. Pane odpůrce, proč nechcete dovolit vaší manželce, aby zavedla syna k lékaři? No, protože doktory neuznávám, jsou to předepisovači jedu, můžou hlavně škodit lidem. Můžete mít tento názor klidně, to je vaše záležitost. Nicméně, když bychom to vzali zatím velmi jemně, tak vaše manželka navrhla pouze neinvazivní vyšetření, konzultaci u odborníka, nic víc. A tím to jenom začíná. Tak budou chtět pokračovat vyšetřování třeba obyčejný rentgen, vy se vystavujete záření. Já nevím, jestli znáte třeba obyčejné kapky do nosu, kolik to má vedlejších účinků a kdyby nasadil nějaké větší léky, tak to syna zabije. Dobře. Karle, ale teď mu může jít o život, teď ho takhle může příroda zabít ho zachrání. Ty. Pane odpůrce, udělala někdy vaše manželka vašemu synovi něco špatného? No, když pominu na to, že se ho vzdala tím, že odešla, tak asi ne, no. Já jsem se ho nevzdala, jak jsem to asi měla jinak udělat? Odešla si, tak si se to vzdala. Mohla jsem mu asi zavolat záchranku třeba z okna, bavit, že jo, když máme civilizaci 10 kilometrů daleko, kam si nás odtáhnul ty. Opustila si ho, takže nemáš nárok. To je stále dokola, pane odpůrce, odpovídejte na otázky pana právního zástupce. Dobře, jestli tomu správně rozumím, pane odpůrce, takže podle vašeho názoru nebo z vašeho pohledu, vaše žena následkem odchodu do města bez vašeho svolení ztratila právo vidět své vlastní dítě. Přesně tak. Slíbila mě, když jsme se brali, že bude mě respektovat, starat se o nás, že bude doma. Udešla, Karle, teď mě ponižuje. Já ti přece pořád miluju, jenom ho nech naprosto jednou vyšetřit lékařem a můžeme žít jako dřív. Pane odpůrce, jste si vědom toho, že žijete na území státu, který se jmenuje Česká republika a podle právního systému České republiky
Vaše manželka, pokud je mi známo, nebyla zbavena práva vidět své dítě. Xkrát jsme se s manželkou o tom bavili a tenhle ten systém života přijala. Že ho zradila je druhá. Nevím, jestli tomu rozumíte, ale právní systém tohoto státu je nadřazený vašim pravidlům, které jste si vy jakýmkoliv způsobem doma stanovili. Vy se na to díváte z pozice vašeho právního zástupce, já tyhle ty systémy neuznávám. Pane odpůrce, uvědomujete si, že svým přístupem děláte problémy, trápíte nejen vaši manželku, ale také vašeho syna? Můj syn je naprosto spokojený, je u něho velmi dobře postarané. Není spokojený, to budete nemocný. To budete muset prokázat, pane odpůrce. Jak mu pomáháte s jeho zdravotními problémy? Léčíme ho. Léčíte ho? Přírodní léčbou, zdravou přírodní léčbou. Zdravou přírodní léčbou. A pomáhá to? Ale žádným způsobem to nemáte jak dokázat. To je pouze vaše tvrzení v tuto chvíli. Příroda je mocná, ta si poradí. Pane předsedo, si neporadí. Já v tuto chvíli mohu pouze konstatovat, že pan odpůrce nespolupracuje tak. Jak s úřady, tak se soudem, ani se svou manželkou. A s největší pravděpodobností jedná v rozporu se zájmy svého syna, který podle výpovědi matky potřebuje pomoc. Dobrá, já jenom doplňující otázku. Vy jste před chvílí řekl, léčíme ho. Kdo léčíme? S kým ho léčíte? No, protože nejsem sám, který tyhle ty hodnoty uznává. Počkejte, ale vy jste mluvíme o vašem synovi. Mě nezajímají lidé, kteří tyto hodnoty neuznávají. Mluvíme o vašem synovi a o vás. K tomu jsem se chtěl dostat, protože tenhle ten systém nevyznávám jenom já. A mám spřátelené duše a lidi, kteří žijou v okolí a kteří mě... A ty všichni ho léčí. Ano, tak. Dobrá. Takže, paní doktorko, nyní můžete pokládat otázky svému mandantovi vy. Děkuji. Pane odpůrce, před 13 lety, kdo se postaral o paní navrhovatelku, kdo jí poskytl střechu nad hlavou, útočiště? Jak to souvisí se zdravotním stavem nezletilého? Námitka se nepřipouští. Pokračujte, paní doktorko. Odpovězte tedy prosím na moji otázku, kdo to byl, kdo se postaral před 13 lety o tu zde přítomnou navrhovatelku. Tak já jsem koupil jsem pozemek, to všechno bylo z mé iniciativy, žena akorát teda šla se mnou. Já chovám hospodářský zvířata, já pěstuju brambory, veškerý věci, abychom byli zabezpečení. Čili byl jste to vy, kdo před 13 lety poskytl paní navrhovatelce, jak už jsem říkala. Chtěla jsem se mají dobře. Teplo domova. Přesně tak. Přesně jsem se chtěla zeptat, proč jste to dělal? Co vás k tomu vedlo, že jste vlastně takto tu svoji rodinu zajistil? Dům, který jste postavil vlastními rukami. Chtěl jsem, ať žijí zdravě, ať nejsou vystaveny nějakým toxickým věcem z okolí. Poskytl jsem jim všechno, co jsem byl schopen a myslím si, že je to nejlepší. Každý by měl žít v souladu s přírodou, a protože si vede k devastaci přírody a pak si to teda ti ostatní, kteří tak nežijou, srovnají se svým svědomím, ale ta moje cesta je jasně správná. Pro tebe je příroda důležitější než vlastní syn. Příroda je důležitá, syn je součást přírody a příroda rozhodne, jak to bude. A teď je to tvoje dítě, teď mu jde o život. Něco jiného je chovat někde krávu a něco jiného, když ti tamhle umírá syn. Syn. Ty mě tady do nějaké zodpovědnosti, ty jsi utekla. Já ho chci dostat k doktorovi. Doktor mu nepomůže. Pomůže. Pane odpůrce, je tedy jednoznačné, že jste skutečně člověk velice zodpovědný, nejenom za sebe, za svou rodinu. Chcete brát odpovědnost v podstatě za přírodu, za naši planetu, kterou tedy bohužel civilizace skutečně nějakým způsobem devastuje a ničí. Ředitel země koule. A pane odpůrce, chtěla jsem se zeptat, k tomu to tedy vedete i vašeho syna? Přesně tak, můj syn ve 13 letech umí to, co jeho vrstevníci absolutně neumí. Umí podojit krávu, porazit strom, upéct chleba. Až bude velký, tak bude skvělý člověk. Tak to je jistě velmi záslužné, že ze syna vychováváte soběstačného člověka, což opravdu u dnešní generace je, přímo bych řekla, nevídané. Jak se nyní váš syn má? Strádá nějak? Má nějaký, já nevím, nedostatek jídla, nebo bijete ho, týráte? Vůbec o mého syna je postaráno velmi, velmi dobře. To už jste říkal. Když zhubnul skoro 20 kilo. Zeptám se, pane odpůrce, zakazujete mu něco? Nebo? Vůbec nic mu nezakazují. On je spokojený. Má mobil, má počítač, on je spokojený, on má úplně všechno jako ostatní děti. Má tyhle ty potřeby? Mobil, počítač nemá, nepotřebuje ho to, protože to není v souladu s přírodou. Samozřejmě. A akorát by mu to škodilo. Ano. A hlavně si nikdo o to ani neřekl. Ano, on si může udělat svůj vlastní názor, zrovna tak jako ty, uprostřed lesu.
Přesně tak. Hlavně tady jde o jeho zdravotní stav. Tohle to jsou druhotné věci, ale jim bude o zdraví. Já bych ráda uzavřela tedy výslech pana odpůrce. Je vidět, že opravdu jeho názory na náš svět jsou velmi specifické, ale rozhodně nejsou nějakým způsobem závadné nebo ohrožující pro našeho syna. Ráda bych vysvětla teď paní navrhovatelku, když se tak hlásí tedy o slovo. Dobrá, posaďte se, vy se postavte, paní navrhovatelko. Ráda bych se vás zeptala, kde se narodil váš syn? Doma. Doma se narodil. Byl u toho váš manžel? Ano, pomáhal mi, jak mohl. Pomáhal a dopadlo to dobře? Ano, přežili jsme to. Takže udělal, co mohl, mohla jste se na něho v tu chvíli spolehnout, ano, že skutečně je vám tam k dispozici, je vám tam nápomocný. Nastala někdy situace, že by jste se na něho spolehnout nemohla, že by nějakým způsobem něco rozhodl špatně, že by na základě jeho rozhodnutí došlo k nějaké újmě, ať už na vašem zdraví nebo na zdraví vašeho syna? Zatím ne, ale syn momentálně je velmi nemocný. On je bledý jako stěna, nedojde ani na záchod, když má o 20 kilo míň a vůbec nechápu, o čem se to tady bavíme. Paní navrhovatelko, ten stav, tak to prezentujete vy. Ten stav, můj mandant popisuje trošku jinak, že váš syn je v tuto chvíli v podstatě v pořádku. Takže on přibral spokojený. A je vylečený? Vede se mu dobře. Aha. Vezměme to teda ještě odjinut, ten váš odchod z domova. Jakým způsobem jste odešla? Oknem. Myslím, že když někdo odchází z domova, tak odchází dveřmi. Co vás vedlo k tomu v podstatě utíkat oknem? Protože jsem se bála, že manžel se mnou nebude souhlasit. A jak vidíte, tak se mnou nesouhlasí. Takže jste věděla, že tedy úplně není vaše rozhodnutí v pořádku, že teda děláte něco, co de facto rodinu může poškodit. Já jsem svéprávná. No, moje rozhodnutí je v pořádku. Akorát, že neuteču manželovi, který mi zamkne dveře a sebere mobil. Mobil jsme nikdy neměli. No, právě. Paní navrhovatelko, mluvila jste tady o tom, že jste dlouhou dobu nebyla teda nikde ve městě sama. Jak jste tu situaci zvládla? Mně se u nás na samotě líbilo, ale když jsem měla zavolat lékařskou pomoc, tak jsem měla autobusem. Autobusem, takže jste věděla, jakým způsobem se tedy přepravit do toho města. Já jsem s manželem několikrát byla ve městě na farmářských trzích, takže jsem si zapamatovala, kde je zastávka a kolik stojí jízdné. Zastávka je asi 4 kilometry od domu. A kde jste vzala peníze na to jízdné? Vy jste, jak jsem dobře pochopila, žádné příjmy neměla, pouze váš manžel? Tak je to hloupé, ale vzala jsem je od manžela. Ukradla mi je. Námitka šlo o společné peníze. Námitka se pochopitelně připouští. Pokračujte jinak, paní doktorko. Já už asi nemám více otázek. Myslím, že je jednoznačné, že opravdu paní navrhovatelka se v rámci teda těch rodinných pravidel, které měly nastaveny a nějaké poměrně dlouhou dobu, dlouhé roky podle nich žili, věděla moc dobře, že se tomu zpronevěří a že ublíží jak svému manželovi, tak svému synovi. Já jsem chtěla hlavně syna nemám zachránit. Otázek. Děkuji. Dobrá. Pane doktore, můžete mi pokládat otázky své mandantce. Děkuji za slovo. Paní navrhovatelko, čeho se tak bojíte? Já se bojím o syna. Vypadá opravdu hrozně. Je pohublý, bílý. Bojím se, že umře. To chápeme. Nakonec je to logické. Už jste o tom i mluvila. Já bych se vrátil ještě k události, kterou jste mi popisovala před tímto jednáním. V den, kdy se narodil váš syn, to nebylo zas tak bez komplikací, jak jste to před chvíli říkala. Je to tak? Ne, nebylo. Co se stalo? Co se stalo ten večer, co se váš syn narodil? No, udělalo se mi strašně špatně. Hrozně jsem krvácela a... A nešlo určit, odkud krvácíte, proč to je? No tak ano. Zřejmě to bylo z toho, že jsem rodila doma ano, jenom ano. S pomocí manžela. A manžel byl v lese, doháněl práci, kterou přes den nestihl. Takže byste zůstala doma sama? Se synem. Co jste udělala? No, proč mě o tom neřekla? Manžel nebyl po ruce, podle toho, co jste řekla. Ne, ty jsi šel štípat dříví. Nezačala si krvácet. Našla jsem si v prádle ještě schovaný mobil. Ano. My jsme v té době byli 11 měsíců s manželem. Ty jsi měla mobil? Měla jsem ještě schovaný mobil. Ty jsi mi od začátku už to porušovala, ty naše pravidla. Klid. Postavte se, pane odpůrce. Vy nejenom, že neustále zasahujete do výslechu paní navrhovatelky, vy dokonce pokládáte otázky.
Ty otázky tady můžou pokládat pouze právní zástupci a já. Takže se posaďte a odpuste si to. Pokračujte, pane doktore. Děkuji. Ten mobil měl ještě zbytek baterky. Ano. A já jsem si zavolala sanitku. Sanitka přijela? Ano. Přijela, já jsem řekla, že nemůžu nikam odjet kvůli manželovi. Jsi nám pozvala cizí lidi? Ne cizí lidi, sanitku. A oni mi pomohli na místě, jak mohli, a manžel si toho naštěstí, když se vrátil, vůbec nevšimnul. Takže povedlo se zastavit krvácení. Ano, ano, ano. Je to zcela pochopitelné, protože kolikrát se stane i v nemocnici, že po porodu žena krvácí a nelze zjistit, odkud to je, a pak, když nejsou k dispozici třeba krevní konzervy, takže nám může vykrvácet do 3 minut. Naštěstí přijeli a pomohli mi. Rozumím. A manžel se o tom nikdy nedozvěděl. Proč jste mu o tom neřekla? Protože jsem přesně čekala, že bude takhle reagovat, že mi to ještě bude vyčítat. Měla jste strach? Měla. Pane předsedo, já si myslím, že z uvedeného je zcela evidentní, že pan odpůrce je natolik zahleděný do svého vlastního světonázoru a do svého stylu života, že nevidí rizika, kterým vystavuje své nejbližší, a tedy i svého vlastního syna, nebo společného syna paní navrhovatelky a jeho. Názor je jediný správný. Takže proto žádáme, aby byl nezletilý před tímto jednáním uchráněn. Děkuji. Dobrá. Paní navrhovatelko, váš výslech skončil, můžete se posadit. Soud předvolává první svědkyni, paní Elišku Skrovnou. Dobrý den, paní svědkyně. Jste v pořádku? Ano, promiňte, já jsem Karla neviděla 15 let. Předpokládám, že mluvíte o panu odpůrci. Je to můj syn. Ano. Abych tě neviděl k němu dalších 15 let. Teda ty jsi se vůbec nezměnil. Vůbec. Dobrá. Chápu vaše rozpoložení. Promiňte. Nicméně chci se zeptat, jestli znáte paní navrhovatelku. Ano, Žanetka je moje snacha. Ale bohužel se známe jen posledních pár týdnů. Znáte se posledních pár týdnů. Takže vy jste netušila, že se váš syn, pokud jste se neviděli samozřejmě takhle dlouhou dobu, že se oženil a že má dítě. Potom jsem neměla vůbec ani zdání. Až když mě Žanetka našla, tak všechno mi řekla. Karle, proboha tě, prosím, proč toho kluka nechceš pustit k doktorovi? Prosím tě, ty mě neučíš, jak se mám chovat jako rodič. Sama byla rodič na baterky, tak mlča. Tady se dobře, ale to dítě potřebuje doktora. Nepotřebuje. Karle, tady jde o zdraví. Už jsem to říkal několikrát, že příroda je mocná čarodějka a ta ho uzdraví. A pokud a co, když ne, tak neuzdraví? Je to osud. Tak je to osud. Příroda rozhodne správně. Osud? Promiňte. Ne, já samozřejmě chápu vaší situaci i vaše emoce. Nicméně mě to prozatím stačí. Byla jste předvolána paní navrhovatelkou, pan právní zástupce navrhovatelky vám nyní bude tedy pokládat otázky jako první. Děkuji. Paní svědkyně, prosím vás, přibližte nám, jaký byl váš syn v mládí. No, jaký? Docela normální, jako každý jiný kluk v jeho věku. Jen je pravda, byl dominantní a byl spůrný. Spůrný? Měl s tím problémy třeba i ve škole? No, to bych neřekla ve škole, ale jako pár problémů s policií měl. Dokonce s policií? To jsem se chtěl zeptat, jestli měl nějaké problémy s autoritami, případně s pořádkovými orgány? Ano? On třeba rozbil výlohu jenom kvůli tomu, že to byla lékárna. Ale on byl takovej, že on tam počkal, než ty policajti přišli a všechno jim řekl, ke všemu se přiznal. Nebo vlez do drůbežárny a pustil kuřata. On si myslel, že je zachrání. Taky jsem je zachránil a pomohl jsem jim. Ale prosím tě, houby si zachránil, když tě sousedi pozbírali a stejně skončili na pekáči. Co jsi zachránil? Dal jsem jim osm šanci. Paní svědkyně, jaké vidíte zdůvodnění tohoto přístupu nebo chování vašeho syna? Je takovej přírodní, prostě neuznával normální život ve městě. Nechtěl tak žít, já to vím. Vy jste vychovávala vašeho syna sama? Sama, já jsem byla rozvedená. A se svým otcem se stýkal? No, ani ne. Vůbec?
Dobře, a jak dlouho jste takhle žili spolu? No vlastně od malička, já nevím, od 7 let. A do kolika let asi jste byli spolu, do kolika let života vašeho byli syna? Byli jsme spolu do 25, kdy odešel. Odešel? Jak odešel? No, nechal mi dopis na lednici. No dopis, spíš takovej trojej vzkaz. Bez podpisu, musel bez jsem odejít, protože to sebou bylo peklo. Počkejte, jak to bylo. Už toho mám dost, chci žít podle sebe, nehledej mě. No tak v pořádku. Já jsem jeho přání akceptovala, teď mu bylo 25. Prostě odešel. Odešel, prostě praštil dveřma, bez rozloučení. Neměla jste na něj žádný kontakt, žádné telefonní číslo, nic? Ani jste se nepokoušela ho najít? Ne. Dobře, paní svědkyně, tedy zajímá mě jedna záležitost. K vám jednoho dne, k vašim dveřím, přišla žena, kterou jste nikdy předtím neviděla. Uvedla, že je vaše snacha. Ano. A řekla vám, že máte vnuka. Ano. A řekla vám i to, že má zdravotní problémy a že je potřeba mu pomoct. Ano, vy jste neměla problém tomu nikterak uvěřit. Ne, víte co, to co ona mě popsala, ty příznaky, jaký má ten Vítě, to se přesně shoduje s mým otcem. Takže vy se teďka jako spolčujete proti mně. Prosím, za to, co jsi mi dělala v mládí, místo to, aby se stíděla, tak mě tady ještě nasazuješ nějakou psí hlavu. Já jsem se chovala vždycky podle svého čistého svědomí. A o zdraví tady se bavím teďka o matce. Můj otec měl leukémii a zemřel, ani mu nebylo 40 let. Takže vy se obáváte, že by to mohlo být dědičné? No, víte, já, když jsem o Karlovi nic nevěděla celou tu dobu, já jsem, hlavou se mi honily všechny možné myšlenky, já myslela snad, že i on. Promiňte. To je v pořádku, to je v pořádku. Samozřejmě nikdo z nás nemůže vědět, co vlastně nezletilému Vítkovi může být, co mu je, to může určit pouze odborník, ale je podle mého názoru na místě vzít v úvahu rodinu, anamnézu a pak také i minulost pana odpůrce, který dokázal svým jednáním v minulosti, že se prostě na základě svého vlastního přesvědčení dopouštěl kroků, které podle mého názoru odporují běžným společenským normám. Děkuji. Jsem rád, že to je podle vašeho názoru. Mě nezajímá vůbec. Já jsem se vás na nic neptal. Paní doktorko, můžete nyní pokládat otázky paní svědkyně? Děkuji, pane soudce. Paní svědkyně, kdy odešel od vás váš syn? Promiňte, ale já jsem to tady říkala před 15 lety, vy jste před to neslyšela. Před 15 lety. Dobře, před 15 lety. A proč to bylo? No, já jsem měla takový špatný období. To nebylo období, to bylo x let, každý den ožral a každý den jinýho chlapa. Já jsem to tam uklízel, musel jsem poslouchat za dveřma, co se děje, no peklo to bylo, proto jsem odešel. Takže bylo to z důvodu vaše odvahu. Máš odvahu sem přijít a vykládat o špatným období, ne? To bylo peklo, to nebylo žádný špatný období. Bylo to teda z důvodu vašeho nějakého alkoholického období nebo vašich alkoholických eskapád? Ano, bohužel, udělala jsem spoustu chyb, já to vím, uznávám to, přiznávám to. Vůbec se nezajímalo, co dělám, kde jsem, jako jenom chlast, ale prosím chlast tě, a prášky. Ale ráda jsem tě měla, když to pro mě bylo neštěstí, když jsi odešel. Každý den jsi mi to dokazovala, že jsi tam blíla všude. Já jsem to tam furt musel uklízet, styděl jsem se, jakýho kamaráda přivez domů. Já vím, neměl to lehký, udělala jsem spoustu chyb, vím to. Takže ale váš syn si s vámi skutečně užil své, že? Ano, ale když on odešel, já jsem si to všechno uvědomila, že jsem spackala spoustu věcí. Já jsem šla na léčení a od té doby jsem se alkoholu vůbec nedotkla. Nic. Neviděli jsme se x let, tak proč mě nevyhledala? Jak jsem tě měla vyhledat, když jsem o tobě vůbec nic nevěděla? Paní svědkyně, ono nešlo jenom o alkohol, ono šlo také o prášky, vidíte? Já vím, já to nezvládala. Neměla jsem to pod kontrolou. Jako malý. Proto jsem třeba rozbil ty, že to neřekneš takhle, proto jsem rozbil tu vitrínu, tu výlohu té lékárny, protože to zneužívání těch léků, které ty jsi mi předváděla, proto jsem nenávidím lékaře a to za to můžeš ty za všechno. Karle, ale my chceme, aby se na něj ten doktor podíval jenom tady v tomhle jednou. Ale tady furt tady, já teďka jednou k doktorovi. Lékaři jsou prodejní
děvky. Ale prosím tě, by tam tady, šeli tady na mé matce se podepsali, tak co chceš vidět víc? Proč mě tady furt ne, tohle to říká? Ne, to není pravda, když jsem šla na léčení, od té doby je klid, já jsem absolutně v pořádku. Já jsem tam teď s ní několik týdnů byla, je úplně v pořádku, Karle. Ale paní svědkyně, vy jste teď byla na léčení, ale předtím jste také poměrně často navštěvovala lékaře, že? No, potřebovala jsem nějaký léky. Ano, a vy jste navštěvovala lékaře, tam jste simulovala a ti lékaři, aniž by cokoliv poznali, vám ty prášky předepisovali a vy jste se stala na nich závislou. Je to no, tak? No, jsem přiznala, že jsem to nezvládala. Já se teď ptám na to, jestli jste u těch lékařů simulovala a jestli jste vlastně donutila tou svojí aktivitou lékaře, aby vám předepisovala ty prášky. Proboha, paní doktorko, tady přece vůbec nejde o mě, ale tady jde o to dítě. Ale samozřejmě, že jde o to, že můj mandant došel k závěru, že lékaři nejsou schopni rozpoznat skutečnou nemoc, ale... protože vám na základě vašich simulovaných příznaků psali léky, na kterých jste se stala závislou. Vy jste v mém mandantovi vypěstovala absolutní odpor k lékařské péči a k lékům. Proto on na to dnes hledí jako na absolutní zlo a nechce tomu vystavovat svého syna. Ale víte, ale to je něco jiného. To nemůžete je přirovnávat. To dítě. Já ti říkám. Já bych se k něčemu dostat. Ano? Já bych ráda výslech v podstatě ukončila, protože se domnívám, že paní svědkyně byla opravdu velice špatná matka. O mém mandantovi neví vůbec nic, neví nic ani o jeho synu, o synovi, neví nic o jeho zdravotním stavu. Vychází pouze z toho, co jí řekla paní navrhovatelka, o jejich záměrech, proč jsme dnes u dnešního soudu, můžeme opravdu jenom spekulovat. A proto si myslím, že tato výpověď je zcela irelevantní. Poslouchejte, já moc dobře chápu, že ten člověk chtěl žít jinak než podle mě, ale nikdo mu to samozřejmě nebrání, ať si žije svým bioživotem, jak chce, ať si pěstuje zeleninu a chová dobytek, to je jedno. Ale to dítě musí k doktorovi, chápeš to? Ten tvůj děda to měl, pochop to, Ježíšmarja. Dobrá, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Ještě mám malej dodatek, prosím. Pane soudce, já jsem opravdu naprosto v pořádku vyléčená. Vítek se Žanetou můžou žít u mě. Já jim se vším pomůžu, se všema doktorama, se vším. Dobrá, posaďte se, paní svědkyně. Děkuju. Soud předvolává druhou svědkyni paní Libuši Šrámkovou. Paní svědkyně, dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? No tak Žanetu znám velmi zběžně, za to s Karlem jsme přátelé. Tak, Žaneta je paní navrhovatelka a Karel je pan odpůrce, my jsme u soudu. Ano, je vám to jasné, paní svědkyně? Ano. Dobrá. Co víte o tom sporu, který tady dnes projednáváme? No, Karel je milující otec. Karel tedy pan odpůrce je skvělý otec. Kdežto Žaneta, to je nezodpovědná matka, která je zradila, když utekla, když je opustila. Ano, ano. To můžeš vědět. No, tak jako co se dělá u týc od dítěte, nemocného dítěte, takhle si jako ho tam necháš samotného, jo? Já jsem tam šla proto, aby jsme mu zavolali pomoc. No, zase ty lékaři, ty jedy furt do nich spát, že jo? Já už jsem ho na sluníčku léčila dost dlouho. Tak no. Hezky si povídáte mezi sebou, ten výslech vedu já. Nicméně mě to opravdu prozatím stačí, paní svědkyně. Byla jste předvolána panem odpůrcem, paní právní zástupkyně. Odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Paní svědkyně, vy žijete stejným životním stylem jako můj mandant. Je to tak? Ano, ano, žiju podobně. Bydlím taky v lese se svojí rodinou, se svými rodiči. Jsme od sebe asi tak 3 kilometry. A žijeme podobným stylem, ano. Ano, takže v podstatě v souladu s přírodou. Ano, v souladu s přírodou a vyhýbáte žijeme. Se teda chemii, vyhýbáte no, se všemu, co jejich, ničí planetu. Tomu systému příšernému, no. A tomu zdravý životní styl. Takže si s mým mandantem předpokládám poměrně rozumíte. Mm-hmm. A pravděpodobně ho taky velmi dobře znáte. Ano, ano. A můžete zde soudu říci, jaký je jako otec, jako manžel, jako člověk? Otec je skvělý. Když měl můj táta zlomenou nohu,
Tak maminka toho měla moc, no tak on nám vypomáhal s hospodářstvím a pomáhá i nadále a je na něj opravdu spoleh. To bylo samozřejmě, že vám pomůžu. Jaký je vztah Vítka k otci? Skvělý, úplně ten nejlepší. Když můj táta stavěl kurník, tak Vítek, Karel tam vypomáhal, jako vždycky, a Vítek už v 8 letech umí zacházet s kladivem, se sekyrou, a on ho naučil, jak opatrně a poctivě pracovat. Mm-hmm. Takže nemám strach, že by si to dítě ublížilo. Mm-hmm. Zeptám se teď ohledně toho zdraví vlastně Vítka. Myslíte si, že mému mandantovi na jeho zdraví a životě záleží, anebo že je mu to úplně jedno? Námitka, my netvrdíme, že je to odpůrci jedno. My pouze tvrdíme, že z našeho pohledu nejedná správně. Námitka se nepřipouští, odpovězte, prosím. Záleží mu, ano. Když jsem si vrazila střep do nohy, tak sám mi to pan odpůrce vyndal a zašil. Umí poskytnout i první pomoc. Chcete tedy říct, že de facto se umí vypořádat s různými zdravotními obtížemi. Už se vám stalo, že by někdy při takovéto pomoci v zdravotních potížích se rozhodl špatně, nebo že by si s těmi věcmi prostě neporadil? Ne, ví, co dělá. Ví, co dělá, ví, co to znamená, dělá, že zná bylinky. Ano, jak jsem uvedla ten příklad s tím střepem v mý noze, tak to zašil, krásně se to zahojilo. Doporučil vám nějaké bylinky na to třeba? Ano. Takže ovládá vlastně tu přírodní léčbu. Jedinou věc se uznala, tak je kniha Domácí lékař, a to mám docela nastudovaný. Takže se a že syn hubne 20 kilo, to je domácí lékař, jo? To ti pomůže. Paní svědkyně, co víte o současném stavu zdravotním malého Vítka? No, tak já sama mu míchám bylinné mastičky a malý má neustálý přísun vitamínů. A z toho všechno vede k lepšímu. Z mastičky. A jak ty víš ten zdravotní stav mého syna, když si ho několik týdnů neviděl, jak to tak můžeš hodnotit, Hergo? Tak mi ho ukáž. Proč mi ho nechceš ukázat? Si to nezasloužíš absolutně. Já si nezasloužím vidět svýho syna. Ty jako už nemáš právo ho vidět. U té klasy, tak... Já jsem odešla proto, aby se na něj podíval doktor. Odešla proto, aby se mu ublížila, zradila nás. Jo, podívá se na něj doktor a ten to rozhodne. Doktor nerozhodne nic. Paní doktorko, pokračujte. Takže paní svědkyně, vy se s malým Vítkem vídáte a vlastně při jeho léčení pomáháte. Ano, viděla jsem ho naposledy včera. Jak na tom tedy je? Jaký ten stav byl včera? Vítek se na mě usmíval, rád mě viděl. On chápe, že ho maminka opustila a že to by tati nikdy neudělal. No, jemu to nevadí, že tam maminka není. No, to bych neudělal nikdy. On je rád, když vidí jakoukoliv ženskou. Takže vás de facto... Jak nějaký... s jakoukoliv prostě mě má ženskou? Rád, no. Já jsem jeho máma. Vy mi tohle nemůžete brát. No a co pak máma jako v noci uteče, že vyleze někam oknem máma a zdrhne? Máma šla pro pomoc. Mám na vás poslední otázku, paní svědkyně. Vy pomáháte mému mandantovi vlastně s péčí o jeho nemocného syna. Vy se také vyznáte v bylinkách, že? Ano, ano. Umíte s nimi zacházet, víte, na kterou potíž vlastně, která bylinka patří. Máte s tím i teda bohaté osobní zkušenosti? Mám zkušenost, ano, to je pravda. Zrovna nedávno jsem se vyléčila, měla jsem vážnou nemoc, nádor na mozku a už je fuč. Pomohli čerstvý vzduch. Bylinky a sluníčko. To je jenom ten blbej váš systém vám radí, že máte jít do nemocnice a tam v klidu bolestivě zemřít. Já jsem se vyléčila přírodou a Vítek se také vyléčí a nepotřebuje vaše jedy. A kdo ti řekl, že jsi měla nádor, ty bosorko jedna? Moje tělo, moje tělo mi to řeklo. Moje tělo ví, no, co... To snad není pravda. Ono ví, že tvoje tělo řeklo, že jsi se vyléčila. Jo, protože žiju zdravě. Protože žiju zdravě prostě. Dobrá, tuhle přednášku si laskavě odpusťte, to opravdu soud nezajímá. Paní doktorko, nemám máte... více otázek, já děkuji. Dobrá. Pane doktore, nyní můžete pokládat tedy otázky svědkyni vy. Děkuji. Paní svědkyně, ten nádor na mozku, který lékař vám ho diagnostikoval? Žádný, já k ním nechodím. Jsou to podvodníci. Dobře, jak jste tedy dospěla k tomu, že máte že jste měla nádor na mozku? No, samo mi to řeklo moje tělo. To jste řekla? Nemluvím o žádnými jedy, takže si s ním rozumím a cítím všechno. Dobře, máte tedy jakýkoliv relevantní důkaz o tom, že jste skutečně měla nádor na mozku a již ho nemáte? Že jste to překonala? Ano.
prostě jako, prostě mi to řeklo moje tělo. Řeklo vám to prostě vaše tělo, ale neřekl vám to žádný odborník, který je společensky uznávaný a k tomu pověřený. To znamená, že z toho vychází jediná věc, že ještě prozatím žádný odborník neměl šanci vyšetřit nezletilého Vítka, aby nám řekl, co mu vlastně je. Každopádně podle výpovědi matky všechno nasvědčuje tomu, že jeho zdravotní stav není v pořádku. Co mi k tomu řeknete? A vy jste lékař, že mi tady jako vy tomu rozumíte? Nepokládejte otázky, odpovídejte na otázky. To byla řečnická otázka, na to nečekám odpověď. Paní svědkyně, takže jinak. Má mandatka je seznámena s tím, že její manžel se setkává s vaším otcem, že si spolu vypomáhají, jednou za čtvrt roku se tak nějak vídáte. Ale najednou se dozvídáme, že vy vlastně děláte mastičky nebo nějaké přípravky bylinné malému Vítkovi. A tak přítel má nemocného syna, tak pomůžu. Jaký přítel? Vy spíte s panem odpůrcem? Tak je rozvedený, tak... No, manžel, jak jste na to přišla? On není rozvedený. No, jako by byl. Potřeboval střičnou náruč, tak jsem ho utěšila, tak, když mu manželka utekla. Výborně, paní svědkyně. A teď bude následovat, co budete spolu žít? Víte o tom, že máte poměr s ženatým mužem? No, budeme se brát, ale co to má jako společného s tím, co tady řešíme? Paní svědkyně, je nezletilý Vítek u vás? Ne, není. A tomu máme věřit? Vy jste ho včera viděla, jste říkala. Proč si věřte, čemu chcete. Ona nic si, neudělala. Věřte si, čemu chcete, ale mě nemáte. Karle, já myslela, že budeme žít jako dřív. No to v žádném případě na to zapomeň. Dobře. Já ty takové věci neodpouštím nikdy. Paní svědkyně, vy tady tvrdíte, že jste včera viděla nezletilého Vítka, že tvrdíte, že mu je dobře, a navzdory tomu tvrdíte, že není u vás? No, tak... Viděla, neviděla. Viděla, neviděla, tak jako viděla jste ho. Vy jste výslovně tady uvedla během výslechu na začátku, že jste ho včera viděla a že je v pořádku. Jak si tady máme no, vysvětlit? No, tak jestli jsem ho viděla. Moje maminka vaří skvěle. Aha. A on má přísun všeho, co potřebuje. Aha. U nás má všechno, co chce. Čili, maminka mu skvěle vaří. Moje maminka čili vaši rodiče o tom vše ví. Je tady u vašich rodičů. Budeme brát, tak jako by byl Vítek už můj syn, ne? Vítek je můj syn, nemůže být syn cizí ženský, když ty jsi se mnou ženatej, co je to za nesmysl? Tak se rozvede, ne? To není problém. A nerozvede. Ty se vzdala toho nároku na něj. Já jsem jenom chtěla, aby se na něj podíval doktor, to je všechno, já jsem se nevzdala žádného nároku. Zrazila si naši víru v přírodu a absolutně. Přesně. Protože s tebou nejde o ničem diskutovat, ty jsi zabedněnej. Uklidněte se všichni, se pane doktore. Pane předsedo, já si myslím, že tahle situace je víc než výmluvná a my trváme na vyhovění naší žalobě. Považujeme ten stav za skutečně alarmující. Děkuji, nemám další otázky. Dobrá. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Karel Skrovný, narozený dne 16.5.1978, je vinen ze spáchání trestného činu ohrožování výchovy dítěte a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 12 měsíců s podmínečným odkladem na dobu 5 let. Žaneta Skrovná, narozena dne 16.5.1981, je též vina ze spáchání trestného činu ohrožování výchovy dítěte a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 6 měsíců s podmínečným odkladem na dobu 5 let. Soud nařizuje předběžným opatřením ústavní výchovu nezletilého Vítězslava Skrovného, narozeného dne 18.2.2007. Nezletilý je dle výpovědi obou stran nemocen již delší dobu a ani otec, ani matka mu neposkytli možnost lékařské pomoci. Je v zájmu nezletilého, aby vyrůstal v prostředí, kde nebude narušována jeho výchova a zejména jeho zdraví. Proto soud přistoupil k okamžitému umístění nezletilého do dětského domova. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Čemu jsi ty krávo tady, to je výsledek, čemu no, to pomohlo ty? To si zaměnil ty. Já se mě tam syna nedám. Chudák Vítek, zase ho spou do nějakého tady ústavu. No vy za to můžete nepůjde být tam, nepůjde tam. Ale půjde, podívá se na ní aspoň doktor a za to stálo. Ty krávo zase. Odpůrce odmítl se navydat a dostal se do tvrdého křížku s policií, která musela zasahovat, aby bylo rozsudku učiněno zadost. Vítek podstoupil lékařské vyšetření a skutečně se u něj prokázala leukémie.
Svůj čas nyní tráví povětšinou v nemocnici, kam za ním bylo navrhovatelce povoleno docházet. Žaneta stále žije u Karlovy matky a společně se snaží připravit na další soud, tentokrát o rozvodu a svěření dítěte do péče.